Ještě jednou teda přeju hezký den, hezký trénink a nasdílím vám šachovnici a začneme. Tak tohle to odsunu. Tak vlastně dnešní téma je taková jako typická zbraň bílého v sicilské obraně a to je oběť lehké figury na B5. No ale předtím, než se dostaneme k těm vlastně nějakým ukázkovým partiím a ukázkovým pozicím a řekneme si o nich něco, tak já bych teda ráda věděla, jestli hrajete sicilskou někdo bílými. Jestli mi můžete každý říct, jestli teda vám vzniká, jestli hrajete E4. Je vás 6, tak můžete postupně mi všichni říct, jestli hrajete. Já hraju sicilku. Jo, tak můžeš prosím tě říct teda jméno a jenom mi řekni, jestli teda hraješ bílými a případně černými. Já Marek a hraju to černými. Marek černými a bílými nehraješ E4 teda asi. Jo, hraju, ale... Hraješ, takže i bílými ti taky může vzniknout, že jo? Jo, můžeme. Dobře. Pak teda můžete další? Artem a hraju jí za obě barvy. Super. Tak. Jako nebudu z vás tahat třeba nějaké pak varianty, to je jasné, že to, ale tak další. Matyáš a taky hraju za obě barvy. Super. No. Tak ještě. Kuba a já to hraju za bílý. Za bílého a za černého sicilka ti nevzniká zatím, ale co není, může být, že jo? No. No, tak Honza. Ano. A já hraju taky za obě barvy. Výborně. A ještě mi tam zbývá někdo, Jáchym asi? Já ji taky hraju za obě barvy. No, paráda. Dobře. Tak vlastně asi víte i z vlastní zkušenosti, že sicilská obrana, že skýtá takové opravdu různorodé možnosti pro obě strany, za bílého i za černého. Jednak teda bílý nemusí hrát otevřenou sicilku, že jo? Nemusí hrát, já nevím, když vezmeme tohleto třeba pořadí tahu s druhým tahem D6, nemusí přijít D4, nemusí přijít teda otevřená sicilka, bílý tam má možnost jako střelec B5, že jo, i po jezdě C6, teďka je takové hodně moderní to střelec B5, že se vlastně bílý vyhýba třeba Svěšníkovovu, takže bílý má možnosti hned na začátku nepřipustit vlastně tu, řekla bych takovou, tu nejostřejší hru, může hrát ve druhém táhu C3 a hrát to spíš tak jako poklidnější systémy. No a černý vlastně taky může si vybrat systém, jestli třeba to bude hrát, já nevím, na způsob nějaké dračí varianty, jo, to je hodně, hodně specifická záležitost, nebo jestli bude hrát nějaké tyhle ty vlastně systémy z E6, tam taky vlastně vznikají typické pozice pro tuhletu strukturu. Jestli to bude hrát právě s tím jezdě C6 a pak Svěšníková z E5 nebo urychlenou Svěšníková. Takže to zahájení je neuvěřitelně různorodé. No a kromě té jiného, tak člověk, který hraje sicilskou, tak by měl znát nějaké vlastně takové typické zbraně, které vlastně jako sicilská má, nebo hráč, který hraje bílými, hráč, který hraje černými. No a mezi ty typické zbraně patří právě různé oběti. Jo? Dnešní téma je teda oběť lehké figury na B5, a to konkrétně teda v Najdorfově systému. Ale těch možných obětí je vlastně víc takových typických. Co se třeba ještě obětovává v Sicilce?
třeba bílý. Často co dělá? Pěšci. Ano, můžu obětovat třeba pěšce. Třeba když, já nevím, si jedno tak rychle vzpomenu, na, zrovna v tom Najdorfovi je tam vlastně třeba oběť na B2. Jo? To je takové poměrně časté, že obětuje se třeba pěšec na B2. Nebo může se obětovat, já nevím, pěšec, zase v jiné variantě H pěšec za otevření. Třeba hry na toho černého krále nebo Gčko při opačných rošádách. No, to je poměrně časté, že obětuje se pěšec někde. No. A kdybychom teda pominuli, že oběť pěšce, tak obětuje se ještě někde nějaký větší materiál. Může být třeba i za černého. Vysloveně ve spojitosti se sicilskou obranou. Kvalita na C3. Výborně, kvalita na C3. Jo, to je poměrně časté za černého. Je taková vlastně slavná partie, jak Garry Kasparov obětoval kvalitu Sergejovi Movsesianovi na C3, ještě vlastně, když Garry hrával. Takže to obět na C3, to by měl člověk s tím počítat bez ohledu na to, jestli hraje bílými nebo černými. Že něco takového vlastně existuje. Pak ještě je občas vlastně oběť třeba na E6, když tam stojí pěšec, jo, na E6, někde prostě, už dejme tomu ve střední hře, k tomu vlastně i dneska se dostaneme, že taková kombinace, že oběť jak na E6, jezdce, většinou je to, obětovává jezdce na E6, tak i na B5. A třeba je ještě takový vlastně častý skok jezdcem na D5. Jo? To taky bývá v tom Najdorfovi, že se obětuje za toho E5, otevření hry, ještě předtím, než ten černý udělá rošádu. Takže těch obětí v sicilské obraně je poměrně dost, se kterými se můžeme setkat. No a my se teda podíváme přímo na tu Najdorfovu variantu, ta vlastně i teďka stojí na šachovnici, tak když se vás znovu můžu takhle poptat, kdybyste mi řekli jeden po druhém, my teda budeme fandit spíš bílému v těch partiích, na které se podíváme, že se na to budeme dívat teda z pohledu bílého, takže jsem vybrala partie, kde byl spíš úspěšnější bílý. Tak jenom se vás zeptám, jestli byste mi řekli, Marek, vzniká ti, nebo může ti vzniknout tahle ta pozice s tím střelec G5 a nebo hrál si to někdy? Tohle, Marek. No, já hraju místo E6, hraju jezdec BD7, dobře. Dobře, ale a bílými teda? Bílými hraju něco jiného. Takže tobě ne, bílými, ale znáš tu pozici z pohledu třeba černého, no. I když trošku jiný systém, dobře. Artě? Tuto za bílý hraju hodně málo, spíš hraju taky něco jiného. Jo, zhraješ jiného, dobře. Matyáš? Ne. Tobě bílý mi to nevzniká, dobře. Takže Kuba? Mně to vzniká taky hodně málo za bílý. Jo, že nehraješ ty systémy ze střelec G5. No, Honza? Mně by to nemohlo vzniknout ani za jednu barvu. Tobě ne. A Jachim? Já to taky nehraju. Ty to taky nehraješ. No dobře, tak možná, že vás to navnadí, naopak, že tohle budete hrát. Vlastně ten systém ze střelec G5 je jeden z takových nejostřejších právě na toho, na tu Najdorfovu variantu. Takový ten hlavní systém je z F4, dáma B6 je varianta, kterou kdysi hrával vlastně Robert Fischer, ten to hodně zpopularizoval a tam jsou varianty zanalizované, nevím, do 30. táhu, pomalu do koncovky, která vede k remíze, ale člověk prostě musí mít naučené varianty. A nebo jedna teda z hlavních pokračování v tom vlastně Najdorfovi může vypadat nějak takhle.
Jo, že a byli se vlastně vyřítí pěšcemi a tady prostě je taky nějaká hrozně velká teorie a bylo na to zahraných spousta partí, tady ten bílý vlastně obětuje pěšce a no, vznikají zajímavé pozice. Třeba jako já, když jsem byla juniorka nebo ještě v žákovském věku, tak tohle mě strašně bavilo hrát bílými, že obětovat právě nějakého pěšce za náskok ve vývinu a prostě na toho černého útočit. Tam vznikají docela právě pěkné pozice, ale jsou hodně vynucené a je potřeba mít znalosti. Ale to nicméně vlastně u sicilské obrany docela platí, jo, že nestačí znát jenom základní plány, ale často potřebujeme znát i přesné pořadí tahů, jak něco hrát a i různé vlastně záludnosti, varianty. Dobře, tak my se podíváme právě na tu typickou oběť na B5, kde může vznikat a případně jak to vlastně probíhalo třeba chronologicky ve vývoji té varianty Najdorfově sicilské. Tak, pojďme se podívat na první partii, nebo na část první partie, kterou hrál přímo Miguel Najdorf černými, to znamená přímo autor varianty. E4-C5, jezdec F3-D6, D4, výměna, tak A6, střelec G5. Bílý vyhrál David Bronstein. To jméno vám doufám něco říká. Tahle ta partie se hrála v roce, no hrozně dávno, 1954, tuším. Já to jenom takhle odsunu, abychom vlastně viděli i tu hlavičku. Takže opravdu už je, ta partie má svůj věk. No a vlastně David Bronstein, ten, to asi víte, že hrál i zápas o mistra světa s Botvinnikem, takže byl prostě v absolutní světové špičce. No a jeho prostě znalosti šachu byly obrovské. No a hrál zrovna vlastně proti znalci tohoto systému. Tak přišlo E6, dáma F3. To byl systém, který se v té době poměrně hodně hrál, jo, že právě v dnešní době se spíš preferuje F4, že prostě to centrum, ale vlastně v té době se hrál systém vlastně s rychlým vývinem dámy, dlouhá rošáda, no vždyť uvidíte, jak to vypadalo. No mimochodem i v dnešní době dívala jsem se, že třeba Jan Nepomniachtchi taky hraje občas to dáma F3. Vlastně v dnešní době je i snaha vyhnout se některým takovým vlastně zanalyzovaným dohloubky variantám, takže i to dáma F3 se hraje i v moderních partiích. Není to úplně prostě tah, který už je někde v šuplíku nebo v archivu. Tak přišlo jezdec D7, velká rošáda, dáma C7 a dáma G3. Zajímavé je, že tady vlastně v poznámkách nějakých oficiálních je poznámka, že nad tímhletím tahem strávil Bronstein téměř hodinu. Bez dvou minut, hodinu. Takže to bylo taky takové typické pro Bronsteina, že už v zahájení přemýšlel strašně dlouho. Jo, to si myslím, že i v dnešní době to člověk už moc nevidí, že právě ti špičkoví hráči musí s časem dobře hospodařit. Jo, protože i to tempo hry se samozřejmě zrychlilo oproti minulosti. Tak, dáma G3. V podstatě ta bílá dáma odchází z toho políčka F3, kde může být třeba právě ta jezdec E5 s tempem napadená, míří na slabý bod D6 a připravuje případně nějaké F4. Tak, přišlo B5, no a hned teda oběť střelec krát B5.
V tomhletom vydání. Vlastně ta dáma z G3 i napadá pěšce D6, takže přišlo teda střelec krát B5, A krát B5, jezdec D krát B5 a dáma B8. No a tady vlastně bílý sebral na D6, střelec D6, vyměnili se dámy, vyškra D6. A vznikla koncovka. To je jedna z možností, která se vlastně může stát, nebo může nastat, když bílý vlastně na tom B5 obětuje. Že mu vznikne koncovka, ve které má tři pěšce proti lehké figuře. Ale s tím, že jsou vyměněné dámy. Jo, dámy jsou pryč, taková v podstatě netradiční koncovka. Vlastně je fajn, že předtím, než vám tohleto vznikne někdy na šachovnici, přímo v partii, alespoň vidět pár nějakých ukázkových partií, jak to ty jednotlivé strany budou hrát. No, kdybychom řekli zjednodušeně, tak co myslíte, jaký plán bude mít bílý v té koncovce? Úplně jako nějaký hrubý plán, ne, že kde přesune figurky, to ani nemusíme říkat, ale co bude plánem bílého? Asi půjde pěšcema do dámy. Přesně tak. Jo. Potřebuje nějak rozběhnout ty tři pěšce na dámském křídle a prostě půjde s nimi dopředu. Jednak ti pěšci, samozřejmě důležité je to, že jdou do dámy, ale budou omezovat figurky soupeře. Jo, to znamená, ti tři pěšci se budou valit dopředu. To je takový vlastně hlavní plán toho bílého. Vy se na podobné koncovky budete dívat odpoledne dneska, tak já bych to možná jenom rychle jako proklikala, že abyste viděli, že jak to v ideálním případě může vlastně vypadat. Samozřejmě bílý nesmí ztratit nějakého v toho pěšce na královském křídle. A v podstatě tady to bylo, no, z mého pohledu taková jednobrankovka. Jo, zastabilizoval si prostě figurky, bílý všechno dal do centra, jo, a postupně vlastně nevadila mu nějaká výměna, že už má čtyři pěšce, tak paráda. A teď už vlastně je čas se rozběhnout pěšcemi dopředu. A v podstatě jako ten černý s tím moc nemohl udělat. Jo, tady ještě vyměnil teda věže, vyměnil materiál a to všechno vlastně hrálo do karát tomu bílému. Jo, tady vlastně už ani ten jezdec je vlastně z věží úplně jako bezmocný na to, aby ty pěšce zastavil. Že úplně v klídku, ani nebebrát jezdce pěšcem, ale takhle ho tady vlastně dorazil. V podstatě dá se říct, že ten černý si tady v té partii ani neškrt. Jo? Bílý mu obětoval toho střelce za tři pěšce, nebo vyměnil a v podstatě pak si realizoval svůj plán. Jo? Dát figurky do hry a šlápnout prostě pěšcemi dopředu. Takže takhle, kdyby ten bílý vždy mohl vlastně vyhrát tu sicilskou, tak takhle bychom to chtěli hrát úplně všichni. O tu variantu. Pak vlastně ta varianta s dáma F3, s tím rychlým dáma F3, měla ještě spoustu následovníků. Například vlastně Eduard Mednis, takový známý americký mistr. On byl vlastně současník, nebo trošku starší od Roberta Fischera. Vlastně tu samou
tu samou variantu hrál s dáma F3, velkou rošádou, dáma C7 a po rychlém vlastně B5, to opět na tom B5 sebral. Jo, a hrál tu koncovku. Jinak ještě zajímavé tady je, že kdyby se ten černý chtěl vyhnout výměně dám, tak a nešel by teda dáma B8, ale dáma B7, tak vznikne podobná struktura, nebo charakterově podobná situace. Já tady mám nějakou ukázku. Teďka vlastně, když to bílý sebere jezdcem na D6, tak je zajímavé to, že oproti té partii Bronštejn-Najdorf, kde se dámy vyměnily, to už ty dámy, když si vlastně odmyslíme, tak tady naopak to, že jsou dámy na šachovnici, je výhodné pro černého. Jo, taková pozice, kdyby vám náhodou vznikla, že bílý má prostě ty tři pěšce za figuru, pokud teda dobře počítám, tak tady je vlastně ten černý úplně spokojený. Jo, tady je černý úplně vlastně OK. Tady na nějaký výpad střelec H6, to se bát nemusí. Tam je při nejhorším i vlastně tah typu asi jezdec E8. Jo, že může to všechno vykrýt a postupně rozvinout, dovyvinout figurky. Tady je vlastně problém bílého ten, že právě ten plán naběhnout pěšcemi dopředu, těmi ABC, teď moc jako není výhodný. No, protože na šachovnici jsou dámy a když našlápne pěšcema dopředu, má udělanou dlouhou rošádu, tak ten jeho král bude slabý. Takže to ten bílý vlastně teď nemá, tenhle ten plán. A tady by byl černý spokojený. Jo, tady to by byl rád. Takže podáma B7, když vlastně takhle jako tu figuru obětujeme, tak tady je lepší věž D6. Věž D6, jako dát tam, narvat tam ještě kvalitu, nebo nabídnout. Jo, on to samozřejmě nemůže, hned střelec D6 pro vidličku. Ale může, má tady takovou jako výmluvu věž A2, že po jezdec krát A2 by se bral na B5. Jo, ty pozice jsou poměrně takové vlastně nabité jednoduchou taktikou, nebo možná i složitou občas. Takže například taková varianta, ona je zase dlouhá, může vypadat takhle, tím, že vlastně černý král je v centru. Jo, to jezdce nejde sebrat pro věž krát E6 snad. No, takže tam by možná mohlo být něco v tomhletom smyslu. Bože, teď to musí sebrat králem a bere dámu. Sice toho materiálu má na první pohled černý dost, že jo, věž a dvě lehké figury, ale tohle to asi nedopadne dobře. No, ještě ta věž A1 tady nemá pro jezdec B1, tady to vykryje v pohodě a vysí střelec na C8, to je tam, co s tím bude dělat. Ještě hrozí E5, možná věž D1, tady to by asi každý z nás chtěl hrát spíš za toho bílého, že jo. No a černý už ani nemůže dělat rošádu, už tam vlastně pohnul králem, takže musí vlastně králem a tady vlastně jezdec E6 a teď si dobere věž, jo, CD6, dáma D6. Tady opět má bílý tu figuru za tři pěšce, no ale v podstatě ta jeho věž z H8 se do hry dostat nemůže tak jednoduše, krále taky nemá nejbezpečnějšího, takže tady má ten bílý dobrou hru, on může hrát proti králi. Tohle
si můžete vyzkoušet, zahrát. Černý to samozřejmě nemá hned nějak prohrané. Jo, je to zajímavá pozice. Určitě se dá hrát, jo, za obě strany. Ta varianta je teda hodně dlouhá, tam obě strany můžou i nějak odbočit, ale jenom teda, abychom viděli, že jak by to mohlo třeba vypadat, mohlo by to skončit nějakým věčným šachem třeba nakonec, jo, protože vlastně figura za dva pěšce, ale tady bílý má určitě dostatečnou kompenzaci, protože ty černé figurky zatím nejsou nějak moc rozehrané. No, takže tady vlastně pro nás takové asi důležité je uvědomit si, že tahle pozice, figura za tři pěšce, ale když jsou dámy, tady je černý v pohodě. Jo, protože vlastně bílý tady by neměl ten svůj typický plán, nástup pěšcemi na tom dámském křídle. Jo, na rozdíl od pozice, kde třeba tohle, že jsou vyměněné dámy. Tady ten bílý naopak, to má docela fajn. I v podstatě v téhleté partii taky ten bílý tu koncovku poměrně vlastně pěkně vyhrál. Já myslím, že i z praktického hlediska se tohleto lépe hraje tomu bílému. Jo, protože černý právě nemá dostatek políček pro svoje figury, pro lehké figury. Sice třeba zrovna tady má D sloupec, ale k čemu mu je ten D sloupec, když všechna políčka jako D1, D2, D3, D4 vlastně bílý kontroluje. Jo? I vlastně ta partie taky vypadá jako vlastně jako jednobrankovka. Jo? Tady si může ještě dovolit i vyměnit věže, vyměnit další figurku a prostě jede šlape pěšcema dopředu. Jo? To je prostě až takové trošku smutné pro toho černého. A jak to vlastně může dopadnout. Ještě vlastně jako třetí do trojička téhleté partie. Vlastně černý mi to hrál Aleksandr Beliavský. Ta sama varianta s tím vlastně dáma F3, tak je to partie staršího datumu. Možná jméno Beliavského znáte. Vlastně velmistr, který taky byl i vlastně součástí světové špičky. Je současník vlastně Garyho Kasparova, o něco teda starší od Garyho, spíš možná Anatolia Karpova, takže jejich vlastně souputník. A tady vlastně hrál černými a pěkně prohrál. Taky vlastně ta samá varianta s tím dáma F3, dáma G3, za to bílého oběť. A tady teda černý zahrál dáma C5. Jo, v té partii Bronsteina a toho Mednise bylo dáma B8 a tam vznikla vlastně ta koncovka, že rychle vyměnili dámy. Pak jsme si říkali, že po dáma B7 je tady výhodnější teda sebrat věžkou a ne teda jezdcem. Jo, že když se to bere jezdcem, tak tam je problém ten, že on si stihne udělat rychle rošádu černý. No a tady ještě, kdyby ustoupil teda na C5, tak taky, že vlastně brání nějaké výměně dám ten černý. Tak tady vlastně ta hra může zůstanou teda dámy na šachovnici, ale vlastně černý nestihne udělat rošádu. No, černý tady nestihne udělat vhodně rošádu. Můžeme se jenom opět tak vlastně podívat na to, jak to bude vypadat. Kdyby stihl udělat rošádu, tak by byl spokojený. No, ale tady bílý, tady vlastně hraje velikým faktorem je čas, ve smyslu prostě každé tempo je důležité, takže E5, jezdec H5, aspoň teda s tempem, no a
na tuhletu pozici taky byly sehrány nějaké partie. Například je nebezpečné teda brát na E5, protože tady ten bílý vlastně vytvoří hrozby, takže černý musí vrátit materiál. A tady jako má nějakou možná kompenzaci, nebo alespoň teda doufá, že má kompenzaci, že otevřené vlastně sloupce na toho bílého krále, ale tady to nedopadlo dobře, jo, protože když si sebere nějaký právě materiál zpátky, podáma G2, tak tady vidíme, že ta souhra těch černých figur je hodně vlastně slabá. A tady to vlastně docela pěkně vyhrál ten vlastně bílý. Jak jsem říkala u jiné partie, pokud by všechny Sicilky takhle vlastně dopadly za toho bílého, tak asi černými to nikdo hrát nebude. Jo, takhle zrovna právě ten černý hrát nemůže. No a Beliavský teda hrál G6, jo, má teda tu figuru za tři pěšce, ale tady právě ta pozice umožňuje třeba i tu oběť na E6, to věžkrát E6, asi to není úplně nejpřesnější tah, pak se našlo v analýze, že střelec H6, jo, aby prostě nemohl udělat rošádu, a ještě, že si dá do hry další figurky, ještě pak věž H na D1. Teď hrozí to věžkrát E6, no a po král E7 prostě půjde tak a tam jsou hrozby, už i možná nějaké dáma G5 hrozí a tak dále. Tohle prostě černými hrát je docela asi špatné. Ještě můžeme se jenom podívat, že jaké jsou tady myšlenky. Tady do něj ten bílý vlastně investoval ještě věž. Střelec H6, jezdec G7. No a takže bílý vlastně obětoval figuru a věž, ale objektivně je ta pozice asi někde v úrovni rovnováhy. Bože, nějaký remízu by ten bílý asi neměl mít problém uhrát. No ale za černého se tahle pozice nehraje vlastně nejlíp. Nemá vývin. Teďka má teda sice věž navíc, ale už hrozí i vidličky, zde C7 visí věž. Tady přesto ještě měl možnost uhrát. To vám ukážu, ta varianta se mi strašně líbí, nebo ta myšlenka, která tady je. Pověž krát A2, král B, jedna věž A7, střelec A8. Tady je takový pěkný tah, jezdec B3. Jo, s myšlenkou, že vlastně hrozí věž A1 mat. Jo, věž A1 mat. A když si udělá okýnko, vlastně C3 nepomáhá, že jo, protože stejně věž A1 a pak mu sebere. Ne, blbost říkám, to by bylo střelec F5 mat, že jo. Takže tady by mohla vzniknout nějaká takováto koncovka šílená se zajímavým vlastně materiálním poměrem. Kvalita za 4 pěšce, ale nějaké pěšce ten černý ještě dobere. Takže tohleto asi z lidského hlediska je to lepší hrát těmi bílými. Jo, že černý tady prostě nemá nějaký zajímavý plán, jak to hrát na bílý. V podstatě to má jednoduché postupovat pěšcemi dopředu. Akorát trošku má problém s tím střelcem na H8, že když ho chce dostat do hry, tak potřebuje nějak pohnout E-pikem nebo ztratit víc času, aby ho třeba přes F6 a G5 dostal někam pryč z toho rohu šachovnice. Tady je nějaká varianta dlouhá taky, jak by se to mohlo hrát.
No, takže z té pozice vlastně vznikají různé takové netradiční koncovky, můžou vzniknout, právě kde máme spoustu pěšců za buď figuru nebo za kvalitu bílými. Takže když náhodou byste měli právě chuť na nějakou takovouto koncovku si vyzkoušet, zahrát, tak tohle by mohla být inspirace. No, ta varianta vlastně z dáma F, střelec G5 a dáma F3, inspirovat se s těmi staršími partiemi. Ještě můžu tady ukázat, vlastně vznikla koncovka, kde bílý má 5 pěšců za figuru, takže to je ještě prostě těžší pro toho černého, než v té standardní, že jo, pozici, kde bílí měli jenom v ozovkách ty 3 pěšce a černý na tom královském křídle měl 4, byly tam 4 na 4, takže tohle to asi věříme všichni, že nemůže být moc dobré za toho černého a i vlastně jakoby hezky to prohrál, nebo hezky to vyhrál ten bílý. No, takže první takový okruh těch myšlenek, oběť na B5 je právě koncovka, kde vlastně hrajeme takovou tu materiální, dá se říct, že nerovnováhu, 3 pěšci proti lehké figuře. No, jak jsem říkala, vlastně tak blíž se na to podíváte odpoledne na tréninku, na ty koncovky. Ale tím náhledem rychlým jsme viděli, že to nemusí být tak špatné za to bílého. Já osobně bych asi preferovala ty pěšce, že opravdu je tam ten plán takový jasnější než za toho černého. Přece jenom černý musí nějak manévrovat. No a jak jsem teda říkala, tady ještě teda důležité to, že tohle to úplně nechceme za bílého, aby zůstaly dámy a černý měl krále v pohodě. No, tohle je takový typ pozice, které se ten bílý musí vyhnout, jo, aby ta oběť měla nějaký smysl. Tak, no a teď se podíváme ještě teda na modernější partie. Z už našeho tisíciletí, takže všechny se hrály už po roce 2000 nebo od roku 2000 později. Mezi znalce vlastně Najdorfa, tyhlete varianty, platil Boris Gelfand černými hodně, jako hodně oblíbené zahájení pro něj bylo. A pokud sledujete úplně nejaktuálnější světovou špičku, tak tam vlastně francouzský velmistr Vachier Lagrave taky je, on v podstatě jinak než sicilskou a tímhletím variantem na E4 snad ani neodpovídá. Jo, takže to je takový vlastně druhý znalec, dá se říct, tady tohoto systému. No a Boris Gelfand tady vlastně hrál s Janem Timanem. Ta partie je z roku 2002. No, takže už téměř teda 20 let bude mít tahle partie v lednu. Hrála se v Nizozemsku na turnaji ve Vajkance. To je takový vlastně slavný turnaj. Mimochodem v lednu bude prostě x-tý ročník toho turnaje a pravidelně vo Vajku hraje i Magnus Carlsen. A četla jsem, že letos tam Magnus hrát bude, tak to jsem ráda, těším se na ten turnaj, na teda sledování turnaje silného a hezkého. Takže střelec G5, pojďme teda zpátky k partii, střelec G5, E6.
Myslím, že někdo z vás říkal, že, nevím, jestli to byl Marek, že hrává, nebo že zná ten variant bez E6 jezdec BD7. To opět, když mluvím o těch jako moderních šachách nebo o moderní době, tak je to hodně populární výstavba, že čekat z E6 a hrát to takhle. Takže to moc chválím, že to sleduješ a že to hraješ. O, nicméně, Boris Gelfand hraje ty varianty z E6, F4, takže teď ne systém s dáma F3, ale s F4. Tady ten týmán se nebojí, nebo prostě nevyhýba se systému nebo variantě s dáma B6. Jo, jak jsem vlastně říkala, tady taky je spousta teorie. Bílý má tady víc možností. Může zahrát třeba jezdec B3, když nechce obětovat pěšce na B2, anebo ho prostě dá. A tady to vlastně všechno jenom začíná. Jak jsem říkala, tady je ta varianta rozanalyzovaná asi do 25. tahu a končí to nějakou remízou. Takže to je někdy až složité, třeba si to všechno pamatovat. Tak dobře, jezdec BD7, Boris hrál, dáma F3, dáma C7. Dlouhá rošáda. A teďka teda černý častější tah, nebo častý tah, je střelec E7. A teď nejostřejší hlavní varianta je G4 a až pak teda B5. Myslím, že jsem to ukazovala na začátku. A tady jsou nějaké prostě taky složité varianty. Střelec G5, dáma, král B1. Složité varianty a spousta partí, spousta vlastně materiálu studijního. To ale není teda naše téma. Tak ale abyste jenom věděli, že to je vlastně jako druhý systém za toho černého, že ještě počká s tím tahem B5. No ale když je teda B5 před střelec E7, tak bílý má tady právě možnost obětovat na B5 střelce. Není to ale povinnost v téhleté pozici. No, není to povinnost. Alternativy, kromě toho tahu střelec krát B5, jsou pro takové mírnější povahy, jsou třeba A3. To hrál například Peter Léko, který do takových vlastně dobrodružství jako střelec B5 nechtěl chodit. No, tady ta pozice je vlastně podobná. Teďka může zahrát právě i to G5. Nebo může hrát střelec D3. No, tohle myslím, že i se hrává poměrně často. Jo, a takhle prostě centralizovat si figurky do vyvinut. Ale černý to hraje s dlouhou rošádou. Jo, takže těžko říct, jestli to takhle teda ten bílý chce. Tady to není až tak úplně na ostrý nože, potom střelec D3. A nebo na to se vlastně taky podíváme, to bude v tom třetím bloku partií, že nebrat hned na tom B5, ale vložit ještě tak E5. No, s tím, že využíváme toho, že dáma je na té dlouhé diagonále. Černý musí střelec B7. Aby nestratil materiál, dáma H3 a vidíme, že vlastně ta dáma míří společně s jezdcem na E6. No, D krát E5 a teď prostě oběť na E6. Na to se vlastně podíváme. Jo? A ještě oběť na B5, buď jezdce nebo střelce. Tady jsou taky vlastně zajímavé varianty, kde vlastně bílý obětuje polovinu svých lehkých figur, že takové pěkné pozice, si myslím, že se vám to bude líbit. No, ale bílý vlastně může sebrat na tom B5 hned. To udělal třeba ten týman.
A vyhrál poměrně rychle. Jo, poměrně rychle, na 30 tahů. Černý asi nemá moc na výběr, vlastně proto hrál to B5, že mu, že s tou obětí je nějak smířený, nebo že mu nevadí, že přijde. Tak dáma B8 a E5. Jo, ta, vlastně to dáma B8 je tah takový, že aby potom E5 byla krytá věžka. No, E5. No a v téhleté partii teda zahrál Boris věž A5. Druhá možnost je střelec B7. To, jak vlastně odehnat tu bílou dámu pryč. S tím, že pozice, které tady vznikají, jsou opět docela komplikované. Jo, bílí, pokud se rozhodnete hrát takovou variantu, tak bílými, tak musíte opravdu hrát jako s velkou energií. A dá se říct, že tady už moc to dřevo se nepočítá. Jo, že už prostě musíme hrát proti tomu černému králi. Tady je například právě partie, kterou hrál nizozemský velmistr van der Wiel. Tady má vlastně věž míň. No, něco sice dobere, nějaký materiál, ale prostě je to docela zajímavý boj, a který skončil nakonec remízou. No, má, nevím, 3 pěšce za věž, s tím, že černý má slabého krále, no, ve střední hře. Černý musí něco vrátit, nějaký materiál, a teď to stejně nakonec vlastně skončilo asi věčným šachem. Nebo bílí se teda ještě rozhodl, že zkusí bojovat, takže chvilku hráli, ale nakonec to stejně skončilo remízou. No, dohodli se na remíze. No, takže E5, věž A5, tady hrál Gelfand, a tím pádem ale jako vrátil nějaký materiál zpátky. Tak bílý tady zahrál střelec H6. On nechce tomu černému vlastně dovolit nějak dokončit vývin. Nicméně, kdyby hrál nějaký krotký tah typu střelec H4, tak černý tam má i možnost prostě sebrat na tom B5 a mít vlastně dvě figury za věž, pak si udělá krátkou rošádu a nebo nechají případně krále v centru, že u té vlastně pěšcové struktury F7, F6, E6, D6, u takového centra, občas ten černý vlastně zůstane v centru a ta pěšcová hradba mu poslouží velice dobře. No ale tady vlastně zahrál to zajímavě, střelec H6, s tím, že vlastně teďka bere toho slabého pěšce na D6. Takže opět jako máme pozici, kde bílý má několik pěšců za figuru, že obětoval. Král E7, král B1 a tady přišel vlastně tah věž D8. Rád by vlastně posilnil trošku tu obranu. No a tady má ten bílý vlastně víc možností. Může investovat další materiál, tahem jezdec D5, a docela pěkná varianta. Zajímavé je, že tyhle ty pozice se hrály poměrně často, že tohle je ukázka z partie Kengis Schneider, kde vlastně černý se dostal
taky do protiútoku. Ten král na F8 sice vypadá tak jako, že není moc v bezpečí, ale ten vlastně bílý král, ten taky na tom nemusí být nejlíp. A navíc vlastně černý má tady figuru víc, no, za ty dva pěšce, ale pokud bílý vlastně nebude dostatečně nějaký důrazný, tak může se stát, že prostě přejdou do koncovky nebo do pozice, kde útok bílého vlastně nebude žádný a naopak vlastně černý bude útočit. Jo, je to teda zajímavá možnost obětovat teda další figuru, je zde D5. No, ale Tymann hrál asi logičtěji, prostě věž H na E1. Jo, takže tady prostě má čistě tu obětovanou figurku, míň. Ale co má vlastně ten černý hrát? Zatím to na nějaký protiútok po těch volných sloupcích na bílého krále nevypadá. No, tak přišlo jezdec B6. Chtěl teda sebrat, že byl napadený jezdec na D6, tak jezdec na B5. No a teď vlastně černý stojí před rozhodnutím, jak to hrát dál. No, jak to hrát dál, a on se teda rozhodl, že prostě sebere na B5. No, bral na B5. No, kdyby přišlo střelec A6, no tak bílý tady má jezdec F5. No, silný tah. A po král F8 ještě vloží dáma C3. Jo, důležitá vložka. Věž B5, no a dáma F6. No a tady je vlastně problém ten, že ten jezdec na F5 je nedotknutelný. No, ještě černý má tady vtipnou obranu, věž krát B2, aby neprohrál úplně hned. Jo, pěšcem toho jezdce brát nejde, protože tam je jednotažec na H8. Kdyby vlastně sebral věží, tak to ještě věž D8. Kdyby vložil nějakou výměnu, tak vlastně to dáma H8 je opět matové. To je přímo mat tam hrozí. Takže tady úplně není vidět, jak se s tím má poprát. Jo, případně, když veme tak věžkou, tak vlastně ztrací dámu. A tady sice jakoby v uvozovkách má tři figury za dámu, ale jednu z těch figur ještě ztratí. Takže měl by tady ale ještě takovou vtipnou možnost obranou věž B2. No a po dáma B2 prostě, že vymění dámy. No, že se vymění dámy. No ale je tady tak teda věž D5. Po braní E krát D5 je jezdec krát H6. No a po výměně dám, když vlastně teďka spočteme materiál, SG7 moc nepomáhá, protože tady vlastně má hodně pěšců. Tady má čtyři pěšce za střelce, a kdy máte bílý má výhodu. No a po věž krát je 5, jezdec H6. Dobře, nějakého pěšce asi sebere, no ale stejně nějaká malá výhoda tady tomu bílému zůstane. Takže má sice asi šance na záchranu, ale no příjemnější je to za bílého, tahle pozice. No, takže vlastně Boris Gelfand
v téhle té pozici ještě je zajímavá varianta věž D7, ale taky vlastně dáma C6, teď hrozí nějaká asi drobná kombinace, dáma krát B6 a pak vidlička, takže musí utíkat. No a tady se nějaký materiál vyměnil, no ale vidíme, že ten černý král vlastně zůstal bez obrany. A tady to je, tady vlastně hned prohraje. No, takže přišlo věž krát B5, jezdec krát B5, věž D1. Dokonce až tohle je tah, který byl tenkrát novinkou, takže v 19. tahu poprvé zahráli samostatný tah, nebo to, co se zatím ještě nehrálo. A vznikla pozice vlastně dvě figury za věž a bílému zůstali pěšci na tom dámském křídle. To je taky jedna vlastně z transformací, do které můžou ty pozice z obětí na B5 přejít. Jo, že budete mít bílými věž a soupeř bude mít dvě lehké figury a nějaké pěšce si veme zpátky. Zajímavé bylo, jak ta partie pokračovala. Je to takový nestandardní materiální poměr a černý král je ještě trošku takový možná slabší. No nicméně, tahle ta pozice ještě pořád je asi v rámci nějaké rovnováhy. Tady se ten černý přepočítal. Jo, zahrál král E7 a asi měl jednoduše teda uhnout jezdcem na E3 s tím, že kromě toho teda, že je napadený pěšec na C4, kterého ještě teda sebrat asi nejde pro věž C6, ale hrozí jezdec F1 a nějakého pěšce dobere z toho královského křídla. Mohlo to například probíhat nějak takhle. Tady zrovna asi by byl spokojený bílý, protože ti pěšci jsou poměrně daleko a jezdec na H2 je mimo hru. Sice jako poměr pěšců je stejný a materiálně je na tom černý, když jenom teda matematicky, tak o něco líp, ale stojí hrozně špatně. No a kdyby ustoupil jezdcem potom ta C4 na E7, tak taky ten plán bílého je prostě rozběhnout se pěšcemi dopředu. No, samozřejmě tak, aby nestratil mezi tím materiál, aby si nenechal dát třeba střelec E4, ale tohle je taky příjemnější za bílého. No, takže už jak se vyměnili dámy, tak přesto, že ten vlastně černý král byl slabý a člověk by si mohl říct, že po výměně dám, že se mu uleví, tak ta koncovka je opravdu příjemnější za toho bílého, jo? Protože plán je strašně jednoduchý, prostě naběhnout pěšcemi dopředu. No nicméně ta partie skončila poměrně rychle, protože černý zahrál král E7, přišel věž C6, střelec B7, no ale tady vlastně ten bílý přešel do pěšcovky, kterou si spočítal, že je za něj vlastně vyhraná. Po F5 zahraje B4 a hrozí B5, takže černý vlastně musí hned králem, no ale tady přišel tah G4 a černý se vzdál. Je taková ukázka, že jak by to mohlo vypadat, potom král D6 G4, když černý vlastně sebere pěšce, tak bílý samozřejmě utíká do centra králem a opět jeho plán je jednoduchý, prostě jít dopředu Ačkem, Bčkem,
E4 teď není moc dobré, protože ten vlastně E4 pěšec zůstane tady citlivý. Takže když bude král C6, tak jde na pomoc králem. No a smůla černého je v tom, že ti jeho pěšci se nemůžou šikovně rozběhnout. Jo, že ten E5 pěšec je strašně statický. Sice je jako volný, ale prostě když se pohne dopředu, tak se stane strašně citlivým, strašně slabým a tady je prostě takhle poměrně teda jednoduchá výhra. Jo, ale taky poučná pěšcovka, kterou vlastně jakoby z dálky předtím, než se vyměnily figurky, ani hráč, jako je Boris Gelfand, vlastně neocenil správně. Jo, tohleto vlastně si neuvědomil, že je tam ten silný tah G4, aby ti černí pěšci se nemohli vlastně rozběhnout. Jo, důležitý tah v této pozici. To je varianta z obětí na B5, taková z těch modernějších, kdy černý čeká teda stahem střelec E7, že nejde do těch úplně hlavních variant, ale hraje takhle hned B5. Bílý nemusí se brát na B5, ale může. Jo, ty pozice, které vznikají, vedou k zajímavé hře. Jo, když jste založení stylem tak, že rádi hrajete takové složité pozice, nestandardní, tak tohle třeba je cesta, nebo je možnost tyhle ty pozice hrát. Jo, něco takového hrát. Pak vlastně Boris Gelfand hrál stejnou variantu s Christianem nebo Christopherem Lucem. Bylo to na turnaj kandidátů. Můžeme se vlastně podívat, jak to probíhalo. Vidíme, že to je úplně stejná totožná varianta a Luc mu to taky teda sebral na to B5 hned. Jo, alternativa klidnější je A3 za bílého nebo střelec D3, když nechce jít do obětí na B5. A nebo třetí alternativa, na to se podíváme, je ještě vložit tah E5 a pak vznikají takové docela divoké varianty, kde bílý průběžně obětuje na E6 jezdce a i pak střelce nebo jezdce na B5. Jo, takže podobná vlastně varianta, nebo stejná varianta, taky s tím bráním na B5 a E5 rychlým. Tohle vlastně jsme viděli i v té předchozí partii. Týmana s Gelfandem. A vlastně ty samé tahy se hrály. Že jo? Akorát tady Gelfand zahrál to střelec A6. Jo, šel to střelec A6 a vlastně na to jsme se i dívali. Jo, na tuhletu ukázku. Akorát, že tady je ta partie až do konce. Tomu červému se to povedlo zremízovat. Jo. V téhleté partii. A tam vzniká tahleta koncovka. Oni to dokonce tady už dali za remis. Jo, tady to dali za remis s tím, že tady je nějaká ukázka pár tahů, ale černý vlastně dobere to slabého A2 pěšce a bílý teda bude mít tři piky za figuru. No a ta partie je zajímavá, jsou tam vlastně pěkné idei, které se třeba dají využít v podobných pozicích. Takže třeba jak jsem se vás ptala na to, jestli hrajete tuhletu variantu, tak i když třeba přímo ne, tak buď vás to může inspirovat, že se na to podíváte a třeba občas jako překvapení to zařadíte bílými,
ta oběť na B5, ta vlastně tomu černému vůbec nemusí být příjemná, nebo ty pozice, které vznikají, protože opravdu jako černý tam bývá pod tlakem a musí to hrát přesně, aby neprohrál, protože ten jeho král zůstává vlastně zadržený v centru. Takže jedna věc je, že se můžete inspirovat a opravdu to zařadit do svého repertoáru. A druhá věc, v těch partiích se vyskytují některé zajímavé myšlenky, které můžete využít v podobných situacích. Že v podstatě šachy jsou založené poměrně hodně na podobnosti, na tom, že jste nějakou stejnou nebo podobnou právě pozici viděli, nebo podobnou třeba, já tomu říkám, že geometrii, nějaký jako obrazec šachový, nějak postavené figurky a si na tu myšlenku vzpomenete. Jo, a použijete ji třeba v úplně jiném zahájení, ale v podobné pozici. Tady je ještě taková pěkná věc, že je vidět, že mladí hráči poměrně dost sledují nebo inspirují se právě od světových hráčů. Tahle partie se hrála na juniorském mistrovství Ruska v roce 2005. Ten Igor Kurnosov i ten Viktor Kuzněcov, oba dva vlastně silní velmistři a inspirovali se právě Borisem Gelfandem, respektive černý, že hrál tu samou variantu s tím dáma C7 bez střelec E7 a bílý vlastně sebral na B5. Tahle ta partie se hrála asi teda 2 roky po partii Timan Gelfand a Lutz Gelfand a tady černý teda zahral dáma B6. Jo, když si vzpomenete, tak Gelfandův oblíbený tah je teda dáma B8. Můžeme se podívat, jak to může vlastně dopadnout, nebo jak ta partie se může vyvíjet, když černý vlastně to trošičku pozmění. Dáma B6. Tak teď je střelec B7 je vynucené, dáma E2. Teď opět ten černý má více možností. A on zahrál teda D krát E5. D krát E5 a teď pokud ustoupí jezdcem na D5, tak vlastně bílý má možnost hned takhle vlastně otevřít hru. Jezd D6, ještě do toho prásknout. Hrát nějakou takovouto pozici. Bílý obětoval kvalitu za 2 pěšce, no ale s tím, že černý neudělal rošádu a má věž na H8, takhle uzavřenou, navíc bílý má ještě teda volného pěšce D6. Jo, nemůže věž krát A2 promat na poslední řadě, takže tady bílý může si vybrat, jestli teda zahraje věž F1 s tím, že je tam ten věčňák, a nebo bude hrát střelec E7 a tohleto pokračování se mu ale nevyplatilo v nějaké partii, kterou tady máme citovanou, že zajímavé tady vlastně jako s tou pak figurou víc to nakonec i prohrál, ale tady stojí líp bílý. No, ale samozřejmě v praktické partii se může stát cokoliv. No, ale objektivně tohle je sympatická pozice za toho bílého. No, takže zadržený král v centru, rychle teda E5 a po jezdec D5, to opravdu ten bílý může otevřít. A taky vlastně je to typické i to, že oběť na D5 za otevření E sloupce. Když má černý zadrženého krále ještě v centru a v sicilské obraně, prostě častá věc. Jo, tohle je pěkná ukázka. Tohle je pěkná ukázka s tím vlastně zadržením krále a otevřením pozice. No, nicméně Kurnosov, Kuzněcov
Tady přišlo dáma C5 s tím, že má nějakou výmluvu, že bere střelce na G5. Prostě dá. No, ale černý má tu svoji situaci pořád složitou. No, že kdyby hrozila vidlička na C7, když třeba věž C8, tak černý prostě stojí pod matem. Na D7 hrozil mát, teďka zase tu obranou figurku střelce C6, bílý prostě sebere, mění, takže pozice černého je dost kritická tady. Jezdec E5 asi moc nepomáhá pro ta paní dáma A6, ztrácí materiál. Dáma G2 je asi jediný tah. Dámy je potřeba ponechat na šachovnici, to je asi jasné. Když černý král je bez rošády, nebo černý je bez rošády. Tady i vidíme právě krásnou spolupráci těch jezdců s dámou. No, takže hrozí prostě jezdec C7, visí na G7 vidlička. Takže černý se musí rozhodnout, co je menší zlo. A tady vlastně se to opět přetransformovalo do pozice, kde bílý dobral kvalitu, takže je to pozice, kde má bílý věž za dvě figury. Nějaké pěšce cestou černý sebral, takže opět vlastně, když se podíváme, tak materiálně je to přibližně vlastně v rovnováze, ale je to opět zajímavá pozice. Možná i pro obě strany. Třeba jako já bych to preferovala, mně by se to lépe hrálo bílými, protože a to má každý hráč, to má jinak, jo, ale prostě ten černý král v centru je takový trošku ohrožený a ne úplně každý dokáže s takovým králem hrát, jo, ne každý má na to nervy, ne každý šachista, ale objektivně prostě určitě to jde hrát i černými. Můžeme se teda podívat, jak to ti dva junioři hráli. Jezdec B5, tady je taky pěkná idea, prostě otvírá si třetí řadu pro dámu, no, protože vlastně v téhleté pozici v principu bílý musí asi hrát na nějaký útok, protože kdyby to přišlo do koncovky nebo do nějaké prostě poklidnější pozice, tak přece jenom ten černý má taky má volné pěšce, jo, na Ečku, Fku. Takže jezdec B5 a tady vlastně po dáma C5 brání dáma C7, tady to hodnocení je, že pozice je nejasná, takže to může dopadnout jakoliv, jo, ale zajímavá pozice. Bílý možná může šachovat, kdyby chtěl remízu, ale černý taky tady není jakoby šancí. No, v naší partii zahrál černý jezdec C5, dáma A8, no a teď vlastně hrozí jednotahový mát dáma D8, takže to musí nějak ten černý vyřešit. Střelec G7, nemohl na 8. řadu, tam by to dopadlo špatně. No a bílý tady mohl zremizovat, nechtěl, takže chtěl to prostě hrát, takže jde na třetí řadu věží. Jo, jednak teda hrozí věž D3, že zatlačí na toho jezdce, který je ve vazbě, věž B3 hrozí. No a tady vlastně černý zahrál F5, což asi je trošku nepřesnost, že přece jenom ta věž na H8 se měla dostat do hry a zahrát místo F5 věž D8. No a tady právě umožnil tuhletu kombinaci, nebo opět transformaci pozice.
Černý ještě má takovou jakoby vtipnou, nebo snaží se o nějakou výmluvu, že bude dávat maty na první řadě, no ale bílý právě může klidně zahrát A4. Tohle to ten bílý vyhrál. Opět je tady ten nástup, ten plán základní, nástup pěšcemi, jo, tak, což je asi docela logické, s těmi volnými pěšci je nejlepší opravdu utíkat do dámy. Takže v téhleté partii se i několikrát změnil materiální poměr. No, nejdřív teda bílý obětoval na tom B5, to bylo vlastně hned v zahájení, to je varianta. Pak černý vrátil nějaký materiál, vlastně tady, no, vrátil materiál, takže už to byla jenom teda věž za dvě figury. Objektivní hodnocení je tady kolem vlastně rovnováhy pozice. Pozice kolem rovnováhy, takže černý tohle nemá prohrané, ale hraje se to, ta pozice je poměrně složitá, jo, takže ta hra vyžaduje opravdu i soustředěnost a myslím, že o něco lépe se zrovna tahle pozice hraje tomu bílému, protože má v podstatě jasný cíl hry a to je, že bude otravovat toho černého krále. No, bude otravovat černého krále a že se cestou něco vyměnilo, tak to vůbec nevadí a prostě tady zesiluje tlak na tu černou pozici. No, takže to byla ještě ukázka na to rychlou oběť na B5. No od toho se taky trošku ale ustoupilo, protože přece jenom tam ty obranné možnosti černého určitě jsou v té pozici. I v podstatě tohle taky nemusel černý prohrát. A podíváme se, je to teda taky partie Gelfanda, ale tam nemám žádnou poznámku. Hrál s Ivančukem. Jo, Gelfand partii, bylo to v roce, nevím kdy, jakém, na to taky přijdem. 2006, takže o něco později, než hrál Gelfand s Timanem a s Lucem, o 4 roky později, hrál vlastně Ivančuk s Gelfandem a stejnou variantu hrál taky třeba Korobov černými. Ukrajinský velmistr, takový poměrně známý. Tak pojďme se podívat. Jo? Tak je to Najdorfova varianta, ta jedna z těch hlavních, ale bez střelec E7. Dlouhá rošada B5. Tak tři partie předchozí, na které jsme se dívali, tak byly na tah střelec krát B5 okamžitě, oběť. Jo, to vlastně tohleto rychlé braní na tom B5. No ale řekla bych, že vylepšení celého toho plánu a mnohem složitější pozice vznikají právě, když tam bílý vloží ještě E5. Černý samozřejmě nestrácí materiál, jo, protože střelec B7, dáma H3. Takže ta dáma míří na poličko E6, jo, a tam se vlastně kouká i jezdec z D4. To je tady hlavní myšlenka toho plánu s rychlým E5, protože že jo, jinak tady nejde FE5, protože ten pěšec, ta E5 by ten není krytý, tam je málokrát bílý, ale je právě tady možnost investovat ještě jezdce, jo, na tom E6. Jezdec E6, FE6, dáma E6, střelec E7 je vynucené. No a
V téhleté pozici má bílý teda obětoval, bílý obětoval figuru, je scéna E6 a má tady takové tři hlavní pokračování nebo důležitá pokračování. Jedno je střelec krát B5, to přišlo v téhleté partii, pak druhé je jezdec krát B5, taky oběť na B5 a třetí je, že ještě vloží výměnu na F6. Jo, tady vlastně ten černý to musí sebrat pěšcem a pak teda obětuje na B5. No a my se podíváme vlastně na tyhle ty pokračování. Že jak to, jaké pozice vlastně tam vznikají, jak to může vypadat. Tak, když bílý vlastně sebere na tom B5 hned, A krát B5, jezdec krát B5, takže bílý už obětoval dvě figury za tři pěšce. Jo, jednu figuru na E6, to je vlastně taky pro Sicilku poměrně typické, obět na E6. A na B5 obětoval střelce. Ta oběť je, nebo ty oběti jsou za, v tomhletom případě, ne za lepší koncovku, ale za to, že král zůstal v centru a nějaký materiál ten bílý určitě dobere zpátky. No, tak přišlo dáma C6, jezdec D6, to je všechno logické, teď zase jediný tah je král D8. No. Na tuhle tu pozici bylo sehráno přes stovku partií na tuhle tu pozici a většina těch partií skončila remízou. Jo, protože to je trošku nevýhoda právě těch, tahle varianta je poměrně vynucená. Jo, že je poměrně taková přímočara vynucená a v podstatě jakákoliv odbočka buď za bílého nebo za černého vede ke katastrofě. Jo, toho příslušného hráče. Tak, F krát E5, šlo by teda i brát na F6 a tam by se těch figurek jako vyměnilo víc. Takže F krát E5. Tak, teď vlastně, co ten černý, co může dělat? Má tam spoustu vlastně vazeb, visí jezdec na F6, no ale nějaký materiál může vrátit. No, nějaký materiál může vrátit, nebo dokonce musí vrátit. Takže král C7 je takový nejrozumnější tah. Odejít aspoň z toho rengenu z D sloupce. No a bílý vlastně už nějaký ten materiál musí vzít zpátky. No, musí si ho sebrat zpátky. Takže dáma krát E7. A teď nejčastější tah je věž krát A2. No, můžeme se podívat, to přišlo i v téhleté partii. Vázquez Korobov, věž krát A2. S tím, že bílý dobere ještě jezdce zpátky. No a černý asi nemá nic lepšího, to vás asi trošku zklamu, než tohleto šachování. No, takže i taková ostrá partie může skončit takhle vlastně věčným šachem. No, to je trošku nevýhoda právě zrovna toho pokračování, které jsme viděli v téhleté partii, že jakákoliv odbočka může být hodně riskantní pro jednu nebo druhou stranu. No, tady by kdyby černý teda nechtěl dávat hned ten věčný šach, dáma D5, dáma A5, no, ten bílý asi odbočit nemůže. Po král E2, tady mu visí ještě na G2, to úplně asi nechce dávat. A po král C3, no, černý taky nemůže si úplně dovolit, že ho sebrat střelce. Můžeme se podívat nebo nějaké třeba vložení výměny, kdyby tohle zahrál a sebral střelce. Tak jak by to mohlo vlastně pokračovat dál za toho bílého?
Myslím, že jsem viděla nějakou partii, kde to ten bílý bral na tom G7. No, že to bral na G7 a černý pak stejně se snažil vlastně dávat věčňák. No, že byl rád za remízu. Byl nakonec rád za remízu. No, podobně vlastně skončila i partie Ivanču Gelfand. Vlastně ta sama remíza. Braní na E6, střelec E7, oběť teďka na B5, střelce. A úplně ty samé tahy. Jo? A teďka vlastně věčný šach. A konec partie, remis. Takže vlastně ukazuje se, nebo ukazovalo se trošku, že to braní střelcem na B5, pokud to černý zná, tak bílému nějaké šance na výhru to nedává. To, takže když vlastně chceme hrát a nechceme se spoléhat na to, že co když to třeba soupeř zná nebo nezná, že to vsadíme třeba na to, že soupeř nezná variantu a vyhrajeme, tak nemusí nám to vyjít a třeba skončí partie remízou a my třeba potřebujeme vyhrát, tak to není úplně ideální. No ale bílý má tady alternativy. No, nemusí v téhleté pozici, nemusí brát právě na tom B5, nemusí brát střelcem. Jo, už i po té oběti na E6. Tady v partii Motýlev na jer. Díváme opět na tu pozici E5. No, takže ne hned teda braní na B5, jako v těch starších partiích Týmana Luce a Kurnosová. Ale ještě ta E5, B7, dáma H3 a až po braní na E5 obětovat jezdce na E6, střelec E7 a tady vlastně černý, respektive ta bílý, může vložit výměnu na F6. No, výměnu na F6. Teďka černý, pokud sebere jezdce, to je nebezpečné pro střelec B5 a B5 jezdec B5. No a teďka prostě potom jezdec D6 nemá černý tah král D8. No, jak už nemá jezdce na D7, tak král D8 nejde, musel by vlastně dát dámu. Musel by zahrát tohle. A tohle není dobrá pozice pro černého. Sice má 3 figury za dámu, ale tady to je prohrané. S tím slabým králem. No, a navíc ještě tam ještě o nějakou figurku nejspíš přijde brzo. Takže tady po střelec F6, jo, takže nebereme hned na B5, ale když vložíme výměnu a teďka braní na B5, jezdec krát B5, tak ta pozice je malinko jiná. Dáma C6 je jezdec D6 a teď vlastně ten černý může sebrat dámu na D6. No, může se brát dámou na D6, na to se můžeme tak podívat, anebo jít král D8. No, my jsme měli vlastně tuhletu pozici v partii teda třeba toho Gelfanda s Ivančukem. To jenom překliknu. To byla pozice vlastně tahle. No, hodně podobná, akorát kdyby byly vložené tahy SF6, GF6, tak máme tohle vlastně, máme na jer po král D8, máme motylem na jer pozici. No, že je tam vložena ta výměna na F6. Ale v partii Ivanču Gelfand v téhleté pozici, kde to máme, po střelec F6
On to totiž nemusí brát gepikem, on to může sebrat střelcem. Takhle. Což by bylo lepší. No. Tady střelcem brát nemohl. Proto vlastně jsme měnili hned. No, G6, jezdec D6. No, po král D8, teď nehrajeme jezdec F7, ale jezdec krát B7, dáma B7 a dáma a věž D7. To je zase další transformace, do které právě ta partie může dospět. Dáma krát D7, věž D1. To je zajímavá situace, kde vlastně ten černý bude mít dvě věže a střelce za dámu. Tak po dáma krát D1, král krát D1, můžeme se vlastně podívat, jak třeba tahle ta partie pokračovala. Taky je to poměrně složité ocenit, jestli třeba ten bílý má nějakou výhodu nebo ne. Počítač tady hlásí rovinu v téhleté situaci. No ale upřímně, asi bych to raději hrála bílými. Protože černý nemá souhru figurek, aspoň teda zatím. Na bílý má zase ten jasný plán, může prostě naběhnout pěšcemi dopředu a přijde mi, že prostě věčný šach tam má kdykoliv. No, to je zase výhoda toho bílého, že může zatáhnout za ruční brzdu. Tohle to zrovna, tahle ta partie skončila remízou. Poměrně vlastně rychle. Černý tady rozumně dal do hry věže, bílý sice jako nabíhal pěšcemi a tady už dokonce ho zvěčnil, toho černého krále. Ale můžeme se podívat i na ukázku, kde to ten bílý vyhrál. Hrálo se vlastně podobně, ale když bude černý hodně jako váhat s tím zapojením figurek do hry a bílý se rozběhne pěšcema, tak tady byla nějaká partie Oparin-Chruščov z roku 2009, kde prostě bílý tam naběh pěšcema. Teďka smůla toho černého je, že nejde se brát na B4. Jestli se teda dobře dívám na to, tak tady mu asi vyšachne to střelce. Jestli se nepletu, jo, musí zpátky někam na F sloupec a teď si ho prostě sebere. Tohle je dobré za bílého, to je vyhrané. Nejde brát pěšce. No a když uhne teda věžkou, by tam vlastně na tom chaosu nevisela, no tak bílý vlastně se stihne skonsolidovat. Zahrál dáma E4. Jo, ještě teda napadá věž na A8 a tady se ten černý rozhod špatně, on zahrál věž B8. Jako na první pohled to vypadá rozumně, že napadá toho B4 pěšce, no ale funguje A6 tah. Funguje A6 a po věž B4 prostě jde dopředu. A7 a tady to je špatné. Tady vlastně dobral zpátky věž a vyhrál to za několik tahů. No, takže transformace, když se tady vrátím, po jezdec E6, FE6, dáma E6, E7, po vložení výměny na F6 a pak následné oběti, je možné právě v téhleté variantě přejít do pozice, ve které má bílý dámu a černý několik figurek. No, černý má vlastně takhle několik figur. Kdyby zahrál věž A7, vznikne podobná situace, podobná pozice. A jak jsem říkala, že tady vlastně bílý v podstatě nic neriskuje, protože kdykoliv může zatáhnout tu ruční brzdu a dát věčný šach. No a černý může uklouznout. No, tady třeba kdyby zahrál král E8, tak přijde E6. No a tady má, ty figurky nejsou skoordinované, nemají souhru.
No, takže no, pověš D8 rovnou vydáma třeba C6. No, takže tohle je zrovna špatný tah, jo, král E8. Musel by tady na podáma B6, musel by jít král C8. A tady bílý by se musel rozhodnout, jestli třeba bude šachovat, anebo zkusí vlastně posunout ty pěšce dopředu. Jo, nemusí vkládat E6, ale asi bych toho pěšce nedávala. Jo, a vždy je tam ten plán s těmi pěšcemi, případně s větším šachem. Jo, je to taková pozice taky vlastně na hru a při netradičním materiálu. No, takže ta varianta je poměrně si myslím, že bohatá na myšlenky, ta s tím teda E5 a obětí na E6 a pak teda bráním na B5. Možná je teda rozumné sebrat nejdřív na F6 střelcem, jak v téhleté partii a hrát tu koncovku zajímavou. Myslím, že černému se to nebe hrát moc příjemně. Nebo to sebrat hned na B5 střelcem, ale je tam možnost právě remízy. To chce ještě trošku, třeba pokud byste to chtěli zahrát, tak se na to ještě podívat, klidně i s počítačem, protože ty tahy jsou tam poměrně vynucené a někde je opravdu jako ta cesta úplně jako jediná. Jo, je potřeba vlastně vysloveně to třeba znát, 10 tahů po sobě zahrát přesně. No a nebo ještě možnost v této pozici to sebrat jezdcem. To přišlo v této partii Smith Dominguez. To se hrálo na olympiádě, na šachové olympiádě v roce 2010. Na šachové olympiádě v roce 2010 a podíváme se, jak to vypadalo. Tak taky vlastně Najdorfová, sicilská. Ta sama varianta z E5 a obětí na E6. A teď to vlastně ten bílý sebral koněm. To je třetí možnost. V podstatě, když se podíváte do databáze, tak ty tři tahy střelec krát B5, jezdec krát B5, i to vložení na výměny na F6 a pak braní střelcem, tak mají zhruba stejný počet partií. I zhruba tak kolem mírně navrch má bílý v těch partiích, jo, co se týče třeba výsledku. No, tady to ten bílý sebral jezdcem, takže obětoval na B5 jezdce a hraje to vlastně na vazby. Jo, hraje to na to, že ten jezdec na D7 je ve vazbě a v podstatě i ten jezdec na F6, jo, protože střelec na E7, tam hrozily by maty. Tak pojďme se podívat, jak ta partie vypadala. Tak tady černý zahrál střelec E4. Jo, tím, že teďka to střelec B5 nebylo s tempem, s napadením dámy, tak černý má čas na nějakou, musí organizovat nějakou protihru. Tak v partii ten Jan Smith hrál C3, to je jeden teda z hlavních tahů. Ještě třeba v jiných partiích se vyskytovalo i věž D2. Jo, já vám pak ty materiály pošlu, tak se případně na to můžete podívat, na ty partie C3. A teď má opět ten černý spoustu možností, jak to hrát. Jo, může zahrát teda věž D8, no a bílý vlastně musí rychle vytvářet nějaké hrozby. Má tady pěkný tak teda F krát E5, to tam vždy viselo ve vzduchu a problém je ten, že on vlastně s tím jezdcem nemá kam odejít. Jo, z toho F6, tak musí to držet, nebo snažit se držet tu pozici nějakou taktikou. No, ale tohle je pěkný tah, to C6. Jo, že
Teďka vlastně bílý má, bílý obětoval věž a figuru, no ale přesto vlastně stojí při vyhraně. Černý musí vrátit nějaký materiál, jinak vlastně, jinak hned prohraje. Teď vlastně hrozí věž krát D5 a na E7, takže tady musí vrátit, musí dát dámu. Je pravda, že to materiálu má momentálně hodně, no ale ten černý král je strašně slabý. Tady je nějaká právě ukázka varianty z partie. A tady dokonce jako je ten bílý na tom líp. Bílý stojí lépe, přestože má materiální vlastně trošku asi nevýhodu, když spočítáme figurky. Ale je strašně povázaný od téhle pozice černého. S tím jezdcem z E3 nemá pořádné políčko, kam by utek, tak to si bílý dobere a může mazat A-pikem do dámy. No, tady je vlastně takový to plán jednoduchý. Tak když místo věž D8 zahraje třeba král F8, no tak to jde sebrat na D7. Jo, teď nejde jezdec krát D7, protože visí střelec na E7. A tady by to skončilo hodně rychle. Tady hrozí maty. To je asi konec. Jo, tady vlastně bílý za figuru získal tenhle ten jako fantastický útok a to se myslím, že docela vyplatí. Tak kdyby místo král F8 v téhle pozici zahrál dáma C5, tak je tam CD7. Bude to takové docela podobné. Jinak tady je pěkný tah věž A3. To ještě bychom mohli se u toho zastavit, že právě občas se tady vyskytují opravdu takové pěkné taktické údery. No teď hrozí vlastně věž C3 a ještě by to s bílým nedopadlo nejlíp, takže nemůže to úplně podceňovat. Tady je nějaký šílený věčný šach. No, takže ten černý určitě má možnosti, jak tu pozici hrát, ale ty varianty jsou poměrně náročné. Ale v partii teda Smith Dominguez přišla velká rošáda. No, to je taky vlastně možnost černého, přestože tam nemá žádné pěšce před svým králem, tak tohle to hrát může. S tím, že vlastně má dvě figury navíc za tři pěšce, takže věří tomu, že nějak to ubrání. Takže v partii přišla věž H na E1, střelec A3. Zase před chvilkou tam byla věž na tom A3, teďka je střelec. Takový pěkný opět obrazec taktický, že využívá právě toho oslabení, že tam, jak jsme zahráli C3, nebo bílý zahrál C3 a ten bělopolný střelec strašně toho bílého krále omezuje. Přišlo dáma A6, SB7, dáma A3. No ale tím vlastně ty bílé figurky trošku z toho útoku museli vstoupit. No a E4. Jo, černý má čas, že si vydechne a má pořád má tu figuru za tři pěšce. No to je pozice, tohle je pozice s oboustrannými šancemi. Jo, tohle je pozice opravdu s oboustrannými šancemi. Bílý samozřejmě hraje to i na toho slabého krále. Tím, že jo, černému chybí pěšci před králem, ale má dost figurek, takže on tu obranu dokáže nějak vlastně vytvořit, organizovat. Takže jezdcem na C5. A tady vrátil právě nějaký materiál, zase hezká transformace materiálu. Dáma C5, král B8. A tady nejspíš jako korektní výsledek by byla takhle remíza.
Jo, že měl dávat šachy. Bílej. No, hrozí běž D1, hrozí tam mat bílému, takže vlastně potřebuje to nějak vyřešit. No a nejspíš tam nechtěl remízu, nebo vlastně ta olympiáda byla soutěž družstev, nebo je to soutěž družstev a asi bílé figurky nechci říct, že zahodit, ale prostě nechtěl remízovat kvůli družstvu, nebo nemohl, třeba prohrávali, takže zahrál A4. A nakonec vlastně tu partii černý vyhrál, no, povedlo se mu vlastně ubránit. Tady ještě další nepřesnost, zahrál střelec B3, no, musí někam ustoupit napadeným střelcem a on se rozhodl teda na B3, tak je tam nějaká varianta, že z E2 tam by byla nějaká remíza. No a najednou vlastně ty černé figurky, tady měl pěknou taktickou možnost sebrat věžkou na C3. Jo, a vlastně udolat toho soupeře, to je pěkná varianta, když po bekra C3 jezdec a takhle vlastně ta vidlička. O, to je pěkný obrazec, taktický. No, on zahrál nepřesně, ale nicméně ta pozice, jak je takhle složitá, tak nejlepší tahy, nebo to, co navrhuje počítač, málo kdo dokáže, já nevím, 10x po sobě zahrát. Takže tady se vlastně černý ubránil a měl spoustu materiálu. Tak když to spočtem, tak to už jsou vlastně dvě věže a dvě figury za dámu plus ten volný pěšec. Takže nakonec teda ten bílý sice byl bojovný, že nechtěl tam ten věčný šáh, ale může se klidně stát, že to ten černý vyhraje tu pozici. Já jak jsem říkala, že oběť té figury na B5 není něco, co vede k nějaké výhře bílého, to je jenom, aby náhodou nevznikla nějaká fáma, že prostě když obětujeme na B5, tak určitě vyhrajeme. Jsou pozice, kde to může být prostě vyhrávající kombinace, ale důležité je vlastně to, že vznikají spíš takové netradiční pozice. Netradiční zajímavé pozice po oběti na B5, buď jezdce nebo střelce. No, netradiční pozice takového opravdu až někdy iracionálního charakteru. Ne každý hráč má třeba styl na to, aby tohle hrál. No, ne každému tohle to vyhovuje z toho praktického hlediska, jenom abyste věděli, že to není, že teď to máte všichni hrát. Jo, prostě každý jsme trošku vlastně jiný, někomu vyhovují spíš takové třeba manévrovací víc pozice a někdo má rád tyhle ty divočiny. Ale je to vlastně, je to cesta, je to možnost, jak třeba si ozvláštnit nějakou partii, nebo byste třeba věděli, že to tomu černému nebe vyhovovat, tak prostě to na tom B5 obětujete. Objektivně je to kolem rovnováhy, jo? Ale v praktické partii bych řekla, že je to takový trojtyp. Jo? Bílý může vyhrát, může prohrát, může to skončit nějakým věčným šachem. No a jako poslední partii bych vám ještě ukázala, jak to může skončit katastrofou, třeba pro toho bílého, že nevždy platí vlastně to, že třeba ten bílý z pozice síly může vynutit věčný šach. To ten Smíc mohl, jo, že mohl tam vlastně toho Domingueza šachovat, ale jak jsem říkala, že možná tam byl právě nějaký vývoj třeba v tom zápase, že tu remízu dát nesměl. No, takže i v tom pořadí tahu z jezdec B na D7 může vlastně vzniknout pozice, o které jsme se teďka bavili, s tím rychlým vlastně B5 bez střelec E7, takže E5 na E6.
No, tuhleto party hrál bílými Marcel Kanarek, to je polský velmistr, mladý, a hrál to proti Iliovi Smirinovi z Izraela. A bylo to v roce 2016 nebo 17. Jo, ve Varšavě hrál se uzavřený turnaj, nebo ne, to byl dokonce Open, vidím. A Ilja Smirin byl papírový favorit. No nicméně ta pozice, která jo, z těchto variant vzniká, tak ta je s oboustrannými šancemi vždy. Tak dáma krát E6, střelec E7, to známe. No a bílý si vybral tu variantu s tím střelec B5. No, s tím rychlým vlastně střelec B5, což bylo třeba i právě v těch partiích Ivanču Gelfand a jo, v těchto těch dvou Ivanču Gelfand a Vázquez Korobov. Tam je právě nějaký ten věčný šach. A král B5, jezdec B5, dáma C6, jezdec D6, král D8. Tak a teď ten hlavní tah je F krát E5. Jo, s tím, že černý tam hraje to král C7, bílý se bere na E7, černý se bere na tom A2. Jo, a tam partie třeba Ivanču Gelfand skončila takhle tou remízou, tím věčným šachem. Jo, takový ten mechanismus tam ten černý má a remis. No, nicméně Kanarek buď to neznal, anebo měl připravenou nějakou novinku, nějaké zlepšení si myslel a zahrál, vložil tam ještě tak jezdec F7 šach. No a to je hrubá chyba. Král C7, jo, na první pohled to člověk třeba ani jo, nepostřehne a teď se bral na E7. No, takže on tam vlastně vložil tah jezdec F7 šach. No, když se vlastně podíváme, tady měl mít toho pěšce na E5. No, měl tam brát a on tam vložil ten šach. Dáma E7 a přišel věž A2. Tady je problém té bílé pozice v tom, že černý se strašně rychle dostane k protihře. No, kdyby bílý sebral věžku, možná to měl v plánu, nebo myslel si, že právě nejde věž A2, že vysi věž, tak věž A1, král D2, to známe, ale teď ten černý nemusí dávat věčný šach, může sebrat na G2, vrátit se teda zpátky a má tam vlastně silný tah jezdec E4. No, má tam jezdec E4 a vlastně toho bílého krále zmatí. V podstatě zapojil, kromě jezdce na D7, zapojil do útoku 4 figurky proti chudákovi samotnému králi. Takže bílý, když promešká nějakou příležitost, ztratí čas, tak může to opravdu skončit rychlým matem, ale na druhé straně Kanarek hrál s CF6, GF6 přišlo. Jo, teď už vlastně černý má ambici, už tam nechce dávat věčný šach. Tak a teď přišlo teda věž D6. Jo, bílý zahrál věž D6. Kdyby chtěl přejít do nějaké koncovky, věž D7, dáma D7, takhle pobrat. Nejde jezdec H8 pro věž A1, ale kdyby vložil šach a sebral věž, jo, že přece jenom, aspoň teď má na šachovnici těch pěšců víc, no ale problém té bílé pozice je, že černý klidně může vyměnit věže, může dobrat na G2, protože jezdec na H8, ten vlastně je tam v pasti. No, ten jezdec na H8 je v pasti a tuhle koncovku vyhraje hladce černý. Tohle úplně nechce. No a pověž D6. Černý pohrozil tady matováním po druhé řadě. Dáma krát B2 hrozí, takže B3. No ale do hry vstupuje ta královská věž. Věž D3.
Tak dáma C6 přišlo, hrozí mat na C2. Takže C4, no ale ta druhá řada je hrozně slabá. Věž krát G2, hrozí věž A1 mat. Takže tady vlastně ten černý, se, ten bílý se vůbec nedostane k útoku. Král B1, ty to ještě pěkně zakončil tahem věž A1 a tam vlastně bude po král krát A1 dáma A6, vlastně tam matí. O, tady by si ho ten Ilja Smirin, vlastně velmi straka na reka, by si ho vychutnal. No, tak to byla vlastně poslední ukázka, taková, která nedopadla pro toho bílého dobře. To je zase, abychom si uvědomili jednu věc, že ta oběť na B5 prostě nese v sobě rizika. No, nese v sobě určité riziko, hlavně vlastně, když to hrajeme takhle na tu střední hru. Kdybych vlastně shrnula, na co jsme se dívali, tak těch posledních nějakých 7-8 partií bylo zaměřených na oběť v situaci, kde byla střední hra a černý král zůstal v centru. Tam jsou šance opravdu obojstranné a je potřeba počítat s tím, že bílý bere na sebe poměrně velké riziko. Jo, tím, že obětujeme figuru, bereme na sebe riziko, že třeba to nedopadne, ten útok nebo ten tlak. Ta oběť není za nějakou úplně konkrétní, třeba právě matovou hrozbu nebo něco podobného, ale je to za nějakou tu typickou hru proti těm černým figurkám. No, že než se třeba rozehrajou, než se dostanou do hry, černý král je prostě v centru a je to hodně teda na hru toho bílého, na aktivní hru. Na začátku jsme se dívali vlastně na tři partie takového staršího data, kde vznikala koncovka. Kde vlastně rychle vznikla koncovka po oběti na B5 a ta koncovka je výhodná pro toho bílého. Jo, takhle, když má vlastně všechny ty tři pěšce proti nula na dámském křídle, tak to se hraje příjemně bílému. I když třeba počítač by vám řekl, že je to kolem nuly, nebo že má opravdu jenom chlup, že má bílý, špatně se to hraje černými. No, hodně špatně. Takže tohle asi stojí třeba za to, že tohle můžou hrát i hráči, kteří mají rádi třeba právě nějaké technické pozice. No, a tu střední hru, tu na tu složitost, tak to zase hráči, kterým nevadí to, že budou muset prostě hodně počítat, hodně hledat přesné tahy, že si asi u té partie moc neodpočinou a že budou muset vlastně věnovat hodně energie do partie. Když bych to měla z toho pozice vlastně praktického hráče nějak shrnout. Dobře, tak z mé strany je to všechno. Nevím, jestli vy máte nějaké otázky. Jsem vás nakonec ani nepustila ke slovu. Tak doufám, že ještě jste tady všichni. Když tak se mi aspoň ohlašte. Jste neusnuli. Myslím, že od půl jedné se vám začíná ten druhý blok tréninku, kde právě budete se dívat i na ty koncovky lehká figura vůči těm třem pěšcům. No a tam víc vlastně se zaměříte na tu techniku. Tak jestli nemáte žádný dotaz, tak já vám moc děkuju a přeju vám ještě hezkou sobotu a pěknou druhou část tréninku. Tak se mějte pěkně a hezký den.